Kačulko, co to máš? Podívej. Co to máš? Máš jablíčko. Ty jsi dostala jablíčko. Jo. Ukaž to jablíčko, ukaž, jak ho papáš. Ukaž, kde ho máš. No, tady máš šňůrku, to je závadný. Jablíčko? Kačenka má takhle ty ho strčíš do pusy. Takhle ty ho papáš. Takhle ty ho papáš. Takhle ty papáš jablíčko. No jo, má ho tam. Má tam jablíčko, Kačenka. No jo, má, ano. To je dobrota, viď? To je dobrota, Kačulko. Je to dobrota, viď? Koukáš na babi, jestli to je... No jo, to je bašta. A z druhé strany tam to ještě není odsud. Ježiš, to je bašta, viď?